Zapomněl váš projektant na prostor pro rekuperaci? Často se mě ptáte, jak vyřešit nedostatek místa pro rozvod vzduchotechniky v dřevostavbách nebo v rekonstrukcích domů. Jsem Marek z Luftuj a poradím vám, jak na to. Tohle jsou naše boxy a mřížky z řady Luftomet Flat, které jsme vyvinuli, aby vytrhli trn z paty majitelům a projektantům rodinných domů. Boxy Luftomet Flat vyrábíme ve 3 variantách. Horizontál, vertikál, direkt. Tak, abyste je mohli namontovat do zdi, příčky nebo kastlíku. Klidně jen o tloušťce 12,5 cm. Návody na instalaci boxů mám pro vás připravené. Pro montáž do zděných konstrukcí máme k dispozici prodlužovací kus. Při napojování nedochází k žádným únikům vzduchu, protože jsou boxy vybaveny těsnicími kroužky. Lehce je namontujete na podrubí o průměru 75, 90 a 100 mm díky snadné aretaci. Aretovat můžete ve více polohách v závislosti na prostorových možnostech. Do boxu si můžete přiobjednat regulační klapku, kterou lze při čištění potrubí vyjmout z boxu. Boxy vyrábíme z hygienického ABS. Tak už se netrapte, protože naše boxy jsou univerzálním řešením do každého prostoru. Stavební problém jsem vám vyřešil a vaši manželku bude určitě zajímat, jak bude vyústění rekuperace vypadat u vás doma. Na výběr budete mít téměř z 20 variant Luftomet Flat mřížek. Tak ať vám to luftuje, dobře vypadá, sledujte nás.